Tak zasedla tady výbor výkonej. Dali jsme se trenéru Rusku. Ještě jednou mám dělat tam tak chlapům problém. A nech prasa tu začne krmit ty prasa, tam to můžíte domů, jo? Já myslím, že prasa na to patu to vždycky krmit. Ne, ne, ne. Je to Honza Fudor. Ještě jednou dělat problém a jde. Jak ti můžeš jít na to, že je takhle? Ne, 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 krmit prasa, tady nejde to kecat. Nám se jednou zadutkala, co bylo kecat. Protože na to vy narazil a měl čas si dát mezi plyny, ale on to nevěděl. Tak nesmí. Ale když to narazil, tak si ještě říkají, že má čas rovnat mezi plyny, ale...